Sáro, neboj se, my jsme předtím to pouze dělali s paní vedoucí, teď nejhlavnější. Sáro, těší mě, ale ještě teď jsem spocená. Sárinko, ty tam máš krásný prostýrek. Ukaž, a tamhle? Jo, no to je nádhera. Nedáš. To nemusíš, to necháme jenom dízet, jo? Ale... Představte si, dostal jsem takovou malou vodičku, jo, takhle ji po mně hodili, jo, tak jsem si ji nechal teda trošku, ale protože se mě nevyjde na nohu, já mám o půl čísla větší jenom, jo, a ta vodička je navíc jenom jedna, tak mě napadlo, že bychom si dneska tady mohli udělat kouzlo. Třeba s tím prstínkem. Zkusíme to teda, Sáriko? Já si ji dám jenom dozadu do kapsy, prosím tě, sáhni mě tam takhle rukou dozadu, neboj se, prostě zkontroluj, že v té kapse nic není, jo. Není tam nic? Nejdu, Sáro, zkus to ještě jednou, prosím tě. Zkus to ještě jednou, pořádně. Ale děláš to moc dobře, ano, Sáro. Ale co to mělo být takhle s tou rukou teďka tam dát? Já dobře, radši to tady nebudu rozpoznávat. Já tam jenom zastrčím takhle tu vodičku. A dobře, jak si jsem si položil hlupu, abych se mohl zblízka podívat na ten prostýnek. Sáro, můžeš mě ho půjčit teďka na chviličku, neboj se. Já se jenom takhle na něj podívám. Ten si dostala od přítele. To vypadá jako rodinná památka, že? Jo, skoro. Nebo... Jo? Tam jsou totiž krásné kamínky. Víte, co to je za kamínky? Jo, víme. Ale obyčejný diamant, že jo? No dobře, tak. Já ten prstýnek takhle vezmu, aby se ho všichni dobře viděli. Tak půjdu takhle přes Sáru. Sáro, prosím tě, foukni na něj, víte? To bylo nosem, ne? Že to bylo tak jemný, Sáro, to musí věc hlubouka, pořádně, nadechni se do plíc, jo? Ještě víc, to bylo málo. Na ruku pouknout, ne jinam. Na ruku, pořádně, teď, a ne prsknout, jo, pouknout se možná. No. Nevadí, Sáro, podívej se, takhle si prskla a už to vylezlo, jo, pryč. Co zmizelo, no? Někdo říká na ruce, že ho máš. A máš lupu. Máš lupu, takhle my kouzelníci se u nás v Česku živíme. A ty ho máš celou dobu na ruce. To není. Ano, mám ho celou dobu na ruce, co jsem měl pravdu, ale já jsem ho i předtím. Ale tam nejsou kamínky, že jo, tak žádný. Možná, že si vzpomenete, že jsem na začátku říkal, že uděláme kouzlo s botičkou, že jo, Sarek ho předívá dozadu, jestli je tam ta botička. Vzpomínáte si? Jo, ne. Dobře, já tam nebudu sahat, otočím se. Podívejte se dozadu, je tam ta botička v kapse? Jo. Je tam? A podívejte se, ten prstýnek, ten je tady přivázaný na tom. Vidíte to tam, je to zvedl? Tak já to rozvážu. Tak. Sarinko, zkontroluj, jestli je to opravdu on. No lepneš ho na prst? Je to. Tak velký potes pro Sáry. Tak.